Milá Janičko, já ti moc děkuji za to poslední video o vaření a zároveň se omlouvám, že odpovídám až teď, ale víš co, cestoval jsem, bylo to super, cestovat budu dál. I když jsem se snažil natočit to video s odpovědí, tak bohužel tam byl asi nějaký blbý signál, takže jsem nemohl. Nicméně mě napadlo, co kdybychom udělali takovou výbornou věc, to znamená, pomohli těm všem, kteří sledují ty naše videa, zapamatovat si, jak se píše mě a mě. M-I-E, M-N-I-E. Tak jestli jsi pro, tak pojďme do toho. Je to jednoduché, budete se zase cítit určitě pevnější v kramflecích, když to nebudete psát s chybama. Vždycky si do věty místo zájmena mě dosaďte vaška. To znamená, že když budeme mít třeba větu podle mě je to cajk, podle vaška je to cajk, píšeme M-I-E. Pokud by to bylo ve větě, ta roštěnka mluvila o mně, ta roštěnka mluvila o Vaškovi, píšeme MNJ. Ještě jedna věta. Dívali se na mě jako na trotla. Dívali se na Vaška, takže píšeme MJ jako na trotla. A ještě jedna věta. Bylo to díky mně. Bylo to díky Vaškovi, takže píšeme MNJ. Doufám, že jsme vám pomohli a těším se na další video od Janičky. Čau.